Zastavíš v autě stopařce, která ti ale v autě omdlí. To je stresující. V nemocnici ti doktor řekne, že je těhotná a že ti gratuluje k otcovství. Bráníš se, že to dítě není tvoje, ale ona tvrdí opak. To je velmi stresující. Požádáš o testy DNA, abys dokázal, že nejsi otcem dítěte. Po testech ti lékař opatrně vysvětlí, že jsi neplodný, pravděpodobně už od narození. To je extrémně stresující. Ale ulevilo se ti. Po cestě domů začneš myslet na svoji rodinu a na své 3 děti a to je ten pravý stres. Seznámili se Američan, Rus a Čech v hospodě a chlubí se, jací jsou manželé. Američan sebevědomně vypráví: k výročí svatby jsem své ženě koupil Porsche, které ze 7 vteřin dosáhne 100. Rus temperamentně máchá rukama a pyšně říká: to není nic. Moje žena měla nedávno narozeniny a já jí koupil Ferrari. Do 100 mu to trvá jen 5 vteřin. Čech poslouchá, přemýšlí a vymyslí, jak je trumfnout. No, moje žena ode mě bez jakékoliv příležitosti dostala dárek. Za vteřinu je na 100. Američan i Rus vykřiknou jednohlasně: ale prosím tě, vymýšlíš si. Nic takového neexistuje, tak nám řekni, co si jí to koupil? No přece váhu. Paní učitelka se v hodině matematiky ptá svého oblíbeného žáka: Jiříčku, když tvůj tatínek jako první vyrazí z domova v 7 hodin rychlostí 4 km za hodinu a dědeček odejde jako druhý za 15 minut rychlostí 5 km za hodinu, za jak dlouho se společně sejdou? To opravdu nevím, paní učitelko, ale jak je dobře znám, bude to v nejbližší hospodě a tatínek určitě vypije 2násobně více piva než dědeček. Dívá se táta na mistrovství světa ve fotbale, když do pokoje vběhne syn a říká: tati, maminku srazilo auto. A táta na to, aniž spustí oči z televize: začni brečet, hned přijdu. Halo, pozor! Jestli se teďka směješ, tak si představ, co tě čeká dál. Odebírej náš kanál a připrav se na ještě větší nálož zábavy. 1 klik a z tvého dne je komedie. Pokračujeme. Muž přijde na úřad a úřednice mu říká: pane, vy neplatíte televizní poplatky pro Českou televizi. Pán odpoví, že se na ČT nekouká, úřednice mu řekne: to nevadí, ale přístroj na to máte. Chtěl bych zažádat o přídavky na děti. Ale pane, vy nemáte děti. To nevadí, ale přístroj na to mám. Dává mladík svému dědovi pilulku. Děda se ptá: a co je tohle, synku? Vnuk odpoví: to je pilulka, po které se budete cítit před babičkou jako mladík. Děda: ale synku, jestli ta tvoje tabletka bude k něčemu, máš ode mě 100 eur. Druhý den vyjde děda ze svého pokoje celý rozářený a dá vnukovi 1100 eur. Vnuk zmateně říká: dědo, ale to je mnohem víc, říkal jste jen 100 eur. Děda mu odpoví: 1000 eur je od babičky. Jednou tak sedí muž v knihovně a vidí tam krásnou ženu. Chvíli ji pozoruje a potom k ní přijde a potichu se jí zeptá na telefonní číslo. Žena se na něj podívá a nahlas řekne: nedám ti svoje telefonní číslo. Všichni se po nich otočí a někteří se tomu i zasmějí. Muž je zarmoucený a jde si sednout zpátky ke stolu, kde předtím seděl a četl si knihu. Za chvíli k němu přijde ta krásná žena a povídá: teď se cítíte zarmoucený, že? Studovala jsem psychologii a vím, jak někoho zarmoutit. Muž z ničeho nic nahlas vykřikne: 10 000 za noc je trochu moc, ne? Žena se lekne, všichni se po nich otočí s vykulenýma očima a muž ženě zašeptá: já jsem studoval práva a vím, jak na někoho hodit. Baví se 2 kamarádi v kavárně a jeden říká druhému: máma mě nutí, abych se oženil, prý je čas, aby mi žena vařila a prala. Druhý:
A oženil ses? První. Jo. A teď máma vaří a pere nám oběma. Blondýna dělá řidičské zkoušky. Instruktor jí říká, představte si, že jedete městem a najednou vám do vozovky z jedné strany vběhne dítě a z druhé strany stará paní. Koho přejedete? Blondýna přemýšlí a říká, asi tu starou paní? Instruktor zavrtí hlavou. Ne, slečno, brzdový pedál. Syn přijde za svým otcem a zeptá se ho, tati, jak přišli lidé na svět? Otec mu odpoví, no, jednou byli na světě dva lidé, Adam a Eva, a ti spolu měli děti a ty jejich děti, když vyrostly, měli také děti a takhle to pokračovalo dál. Syn si stále nebyl jistý a tak se ještě zeptal maminky. Ta mu odpověděla, no, jednou jsme byli všichni opičky a poté jsme se postupně vyvinuli do lidí. Syn byl v tu chvíli zmatený a řekl svému otci, tati, ty jsi říkal něco úplně jiného. Otec odpoví, ale neříkal, maminka jenom mluvila o své části rodiny. Vedle psychiatrické léčebny sedlák orá pole. Brzy uvidí pacienta na balkoně, jak se pokouší utéct. Sedlák si pomyslí, jestli mě tenhle chytí, jsem skončil. Pacient skutečně uteče a začne sedláka honit. Honí se dlouho po poli. Nakonec se sedlák opře o strom a řekne, mně je to jedno, ať mě klidně zabije. Pacient k němu doběhne, dotkne se ho a řekne, teď honíš ty? A začne utíkat. Tatínek koupí Pepíčkovi hračku. Tak Pepíčku, jak se říká? Pepíček odpoví, netuším. Tatínek řekne, vzpomeň si, co mi říká maminka vždycky, když přinesu výplatu? Pepíček řekne, jo, aha, to si děláš srandu, to je všechno. Jeden muž středního věku si koupí nové Porsche a vyrazí na první projížďku. Nejdřív jemně se šlápne plyn a tachometr hned ukáže 160 km za hodinu. To je ale požitek, pomyslí si a ještě trochu přidá. Najednou v zpětném zrcátku uvidí modrá policejní světla. Nemůžou mě dohnat, pomyslí si a přidá až na 260 km za hodinu. Pak se ale zarazí, nejsem už trochu starý na takovéhle hlouposti? Zpomalí a zastaví u krajnice, aby počkal na policii. Policista přijde a říká, pane, za 5 minut mi končí směna. Nespáchal jste žádnou nehodu, tak vás nebudu pokutovat, když mi dáte jeden rozumný důvod, proč jste se pokusil ujet. Řidič Porsche. Moje žena před týdnem utekla s policajtem, tak jsem si myslel, že mi ji vracíte. Tak děkuju a šťastnou cestu, odpoví policista. End. Odebírej náš kanál a připrav se na dávku smíchu, která ti okamžitě vylepší den. U nás se neřeší nuda. Jen dobrá nálada, šílené vtipy a momenty, které tě dostanou, klikni na odběr a přidej se k partě, která ví, jak se bavit.